česká reprezentace sahá po svém historickém maximu právě v této disciplíně. Poslední je střelba. 18 000 diváků přímo na stadionu je v obrovském napětí. Je před námi velké drama, které rozehraje Emil Egle Svensson. Stadionu už také Martin Furkát pochopitelně a právě teď přijíždí na stadion i Ondřej Moravec. Za ním však Lukas Hofer, který si dělá stále ambice na třetí místo. To by bylo také maximum pro italskou štafetu. Emil Egle Svensson, Martin Furkát, souboj o zlato v této disciplíně. S jedním dobíjením a Svensson opouští střelnici a troufáme si tvrdit, že o zlatu je na 90% rozhodnuto. Martin Furkát rovněž musel jednou dobíjet. Na druhém místě Francie s více než 13 vteřinovým odstupem a teď je tady boj o třetí místo. Jedna rána. Ondřej Moravec zabojoval příkladně. Super. Česká reprezentace si jede pro bronz, protože Lukas Hofer dvakrát chyboval. Tak to je fantazie. To je vstup do šampionátu jako hrom. Jindřich Šikula, trenér biatlonistek, Ondřej Rybář sice měli hodně optimismu před dnešní disciplínou, ale je to překvapení. Při těch problémech, který český tým musel překonávat těsně před světovým šampionátem, je to překvapení. Český tým je na třetím místě. Ondřej Moravec zvládl střelbu v leže bravurně a stojka byla jako přes kopírák. No to je paráda. Super, super, pochvala celému týmu, ale Ondra, super, protože to nebyla opravdu nic jednoduchý, ale je vidět, že je opravdu ve velmi dobré pohodě a letošní sezónu si vloženě užívá a to, co předvedl na poslední stojce, klobouk dolů. Tady je Emil Egle Svensson a Martin Furkát na druhém místě. Je to fantazie, je to nádhera. Český tým překvapil třetím místem biatlonový svět už při úvodním závodu této sezóny, právě v této disciplíně ve švédském Östersundu. Nejlepší úvod, opravdu jsme si nemohli přát, protože všem se určitě uleví a teďka do těch závodů budou vstupovat uvolněněji, bez nějakého stresu a no prostě hledám nějaký slova, ale klobouk dolů, vidíme tady Vaška Firtíkovýho, to je nádhera, prostě na domácím pódiu. Jsou tam i slzy dojetí, není se co divit, protože generace biatlonistů v České republice pouze a jen snili o tom, že by se světový šampionát mohl konat právě u nás. Teď se to povedlo a hned na úvod zdobí český reprezentační tým tento šampionát medailí. Tak abych se přiznal, tak já ty slzy tam mám na krajičku taky a prostě žiju s tím týmem, jo, je paráda. Klobouk dolů, protože opravdu to na ně nebylo nic, nebylo to žádná jednoduchá úloha. Ten tlak na ně byl obrovský a oni sami chtěli a klobouk dolů před celým týmem. Martin Furkát se bude muset zřejmě spokojit s druhým místem.
ale i druhé místo je pro Francii při tom závodu, jak se dnes vyvíjel a jak útočili Rusové, dobrým výsledkem. Rusko po 8. střelbě až na 6. pozici. Slovenci se posunuli na 5. místo. Katastrofálně dnešní závod skončí pro Německo, pro jednu ze světových velmocí, protože Němci jeli po 8. střelbě až na 13. místě. Bude 18 000 diváků přímo ve Vysočina aréně bude u vytržení. A určitě lepší pozvánka do dalších dnů nemohla přijít a krásný závod. Samozřejmě bych se teďka vrátil jenom rychle ke zdravotnímu stavu k Michala Schlesingera. Strašně bych mu přál, aby se dal dokupy, a protože i pro samotného trenéra, co se týče mužského týmu, tak by bylo úplně perfektní, protože Michalovi jsem opravdu na tento šampionát věřil. Bylo by dobré, kdyby tam prostě ty tři kluci, kteří opravdu tu výkonnost mají velmi vysokou, tak do těch individuálních závodů by bylo perfektní, kdyby mohli nastoupit v tomto silném složení. Zdá se, že Martin Fourcade už se smířil s druhým místem, nebojuje. Sice ještě krátce po 8. střelbě bylo znát, že bojuje, že se bude snažit útočit na Svensena, ale tak už tomu tak není. Norové vítězí. Po třetí v řadě se raduje norská štafeta, smíšená štafeta ze zlaté medaile na mistrovství světa. Kantimansis, rok 2011, první místo. Rupolding 2012, znovu pro Norsko první místo. No a konečně Nové město na Moravě 2013, další třetí zlato v řadě pro norskou reprezentaci. Norové jsou tímto výsledkem nejúspěšnější zemí právě v této disciplíně. Druhá je Francie. Francie si výrazně polepšila oproti předcházejícímu světovému šampionátu. Martin Fourcade děkuje. No a konečně na kouzelném, krásném třetím místě přijíždí do cíle Ondřej Moravec, hvězda tohoto závodu. Všichni čeští biatlonisté a biatlonistky Veronika Vítková, Gabriela Soukalová, Jaroslav Soukup zaslouží poklonu. Ale to, co provedl na posledním úseku Ondřej Moravec, klobouk dolů. Česká reprezentace slaví bronz. Ne, opravdu, v naší štafetě bych neviděl ani žádný slabý článek, ale samozřejmě na tom Ondrovi to byl největší tlak a ukázal opravdu, že ve výborné formě po celou sezonu a s tím tlakem se dokázal vyrovnat. Na něho samozřejmě to bylo nejvíc navalený, ale opravdu žádná slabina tam nebyla, ale opravdu čtvrtý úsek, klobouk dolů. Čtvrtá je Itálie, je to maximum pro italský biatlon v této disciplíně. Italové byli zatím nejlépe na 5. místě. 5. je Slovinsko. Teja Gregorinová dnes také byla v závodu a je to biatlonistka, která absolvovala všechny starty na mistrovství světa právě v této disciplíně jako jediná biatlonistka. Slovenci dnes pátí. 6. bude zklamané Rusko, protože Dmitrij Mališko nezvládl poslední úsek a možná si trenéři budou vyčítat, že nenasadili do dnešního závodu Ústupova nebo Volkova. Dále na 7. místě Slovensko, dobrý výsledek pro naše sousedy. 8. místo pro Spojené státy americké je také ucházející. 9. Ukrajina už bude zklamána a zklamané bude také Polsko, protože kdyby dnes možná mělo v závodu biatlonistů takových kvalit, jako byl Tomáš Sikora, tak Poláci mohli uhájit umístění v první pětce po první polovině závodu, protože polské biatlonistky zářily na trati. Na 11. místě Bělorusko. No a za malý okamžik přijede asi nejvíce zklamaná štafeta tohoto závodu. Sice zde se ještě snaží Andreas Birnbacher vylepšit postavení německé štafety, jenže Německo neskončilo první pětce a to je super propadák pro tuto velmoc. Německo dnes velmi špatně střílelo, muselo absolvovat jedno trestné kolo, celkem 10 dobíjení a především proto dnes Němci končí i za Švýcarskem až na 13. místě. A tak tady je vidět opravdu, jak ta
špička prostě je široká, že každý zaváhání se trestá. Míříme do prostoru cíle, kde je Jana Niklová. Finishman bronzové štafety České republiky na mistrovství světa Ondřej Moravec. Ondro, bronz, jak to chutná? No úplně božský. Neskutečný pocit. Nechtěl jsem to říkat na všech tiskovkách nebo prostě někde nějaký rozhovory, ale medaile prostě byl náš sen. A teď to je skutečnost, takže je bomba prostě. Vypadalo to, jako byste ten tlak vůbec nevnímal. Střelba dokonale rychlá, vy jste si to spíš užívali, je to tak? Určitě. Na trati sice to nebylo úplně ono, ale na střelnici jsem absolutně nevnímal tady ty diváky, takže to bylo, jako kdybych tady nikdo nebyl v podstatě, no. Žádný problém tam. Přebíral jste ze čtvrtého místa, jaký to je pocit, když stojíte v tom prostoru, co probíhá hlavou? Takhle, to už jsem těchto pocitů zažil poměrně hodně, takže byl jsem rád, že jsme vepředu, že prostě můžu bojovat s těma nejlepšíma a porovnat se s nima. A jen dobře, že prostě jsem zastřílel takhle, ještě trošku doufám, že na té trati to bude lepší v sobotu, ale tohle je prostě paráda, no. Domácí mistrovství světa, první závod a hned bronzová medaile, to nemůže být asi lepší. No, myslím si, že jako musíme to brát střízlivě, sice ještě tam byly dvě pozice, ale myslím si, že na Nory a Francouze asi nebylo, nebo to by museli víc chybovat, ale prostě bronz je pro nás skoro jako zlato. Gratulace. Díky. Svým výkonem Ondřej Moravec jen potvrdil to, o čem jsme hovořili. Zažívá životní sezónu. A tak to tam právě teďka i on vysvětlil, že dokázal tu atmosféru vlastně nevnímat a to je velmi důležitý, aby dokázal ten závodník při té střelbě vlastně všechny tyhle ty emoce a tady tu atmosféru vypnout a soustředit se vlastně na tu vlastní střelbu. Z komentátorského stanoviště se loučíme pohledem na výsledek a především s konstatováním, že česká reprezentace hned v úvodní disciplíně mistrovství světa v Novém Městě na Moravě vybojovala medaily, a sice hodnoty bronzové. Zimní radosti ve velkém stylu.